Zdravíčko, tady ty vtichy a jdeme pokračovat ve hře Let's Play Mafie. A jinak, jak asi už víte, tak vypadá to, že YouTube prodloužil časový limit, což znamená, že můžu nahrávat mnohem delší videa, takže tohleto video bude, nebo tenhle díl Mafie bude první a zkušební a uvidíme, jestli nahrajeme víc než 15 minut. Myslím, že nahrajeme. Takže držte mi palce a užijte si snad o dost, ale opravdu dost delší video. Jdeme na to, Molotov Party. Ty vole, já jsem tak šťastný, tomu nevěřím. Díky YouTube. Haha. Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Pauli tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčný k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salini. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno být nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Super. Začne nám další mise. Myslíte, že vás nesklamem? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Frank, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Uvidíme, uvidíme. Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co bude chtít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Čau, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Mohl nám taky dát tu brokovnici. Tak teď zbývá Ralf. Ralf, který ho teď poznáš, je úplný magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No, no jo.
Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást, má opravdu mizerný zámky, podívejte. Díky, Ralfe, a my jdeme na věc. To je divný auto. No nic, ale začínáme konečně naši misi. Jej! Tak co? Jo, jinak jak jsem psal teď ve druhém videu, to trvá. Nebo jak jsem psal, už si nebudu broukat. Chybí mi světlo. A špatný ovládání mačkám, no jo, jsem zvyklý na nový hry. Mačkal jsem dvojitý V. Počkat, omezovač. Dobrý, a jdeme tamhle. To je šunka tohle auto. Já vím, že jedu asi zdlouhavě a špatně. A jsem měl tu zkratkou a vlastně nahoře bude zavříno. Ani to nemůžu podjet. Víte, nahoře je ještě jeden most, ale ten teď mám dojem uzavřený. Přece se tohle kraxno dokáže trochu rozjet. Zajímavé, zkusíme smít! Sorry. Co naděláme? Upsí. Hasiči! Tak přece tady jsou hasiči, já myslím, že tu nejsou a jsou tu hasiči. Tady máme zavřený, jak jsem to říkal, do Chinatown. Chinatown. To má pak dobrou hudbu. A zdá se mi to, nebo nic nehraje za hudbu. To je divný, nemám druhý sluchátko. Já mám smutaný sluchátka, víme. Ono opravdu nic nehraje. Jak je to možný? Já už jsem se nechtěl hrabat v nastavení. Třeba se to rozehraje. No nic. Jdeme na misi. A jdeme takovou dálku. Šunka ani ten most pomalu nevyjede, nebo most nepověz. To je krám tohle. Jde celou cestu zpátky, až pojedem. Udělám střih, protože uznáte sami, že jen tak jet je docela nuda. A myslím si, že tuhle hru znáte víc než dost, takže město taky znáte a víte, jak vypadá. Ale teď, když už jedu, tak už to nechám nahrávat. A ta už vám mě čílí. No nevadí, no, stane se. No já to ještě zkusím. Omlouvám se. Asi jsem nějakou klávesou vypnul hudbu. No nic. Cestou zpátky, až udělám ten střih, tak se na to mrknu. Ale teď se s tím nebudeme lámat hlavu a pojedeme. Ta kraxna už má najeto tolik kilometrů, jo? Pěkný. Hele, zase jsem viděl hasiče. Tady jsou hasiči. Řidi je hasič? Jo, řidi je hasič, pěkný. Víte, že za celou tu dobu,
co znám mafii, jsem snad se nikdy neviděl hasiče, teď až poprvý. A ten zvuk je mi podezřelej. Moc podezřelej. Hra byla uložena. Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Jdi s nějakou jinou cestou. Toho hlídače se mi potichu, ať nezbudíš pozornost. Bouráky rozmať pálkou a ohňostroj si necháš nakonec na ten nejlepší. V té boudě by mohlo být něco pěkného, zkus to obrtnout. Hodně štěstí, kamaráde. Díky, díky. Tak jako... Uslyšel slabě na pozadí hudbu, ale zapomněl jsem, jak se vystupuje. Fail. To je hrůza tohlento. Skok, dřeb, skálka, paví. Kde se sakra vychází ven? Jsem slepej úplně. Míření, skok, dřep, střelba, kšní. Co vystupuju, myšej? Myšej! Kdo si to má pamatovat? Tak jo, nějaký hlídač? Patrně. Čím je plížení? Jo, tímhle je plížení. Já tě jdeme praštit. Hoho. Opatrň. Zvednu, nápřah. Bam. No to si až srandu. Taková jednoduchá mise a... Co je to s váma lidi? Děláte srandu, ne? Nesnáším složitý mise. Tohle je jedna z nich. Uhni, babo. Ne, mám toho dost. A na odpaliště vbíhá Tony Angelo. Tony Angelo se napřahuje. Hledá lidi. Napřah. Já vás nemůžu praštit, nebo co? Můžu. Dobře. Tak lehni už, lehni. Lehni, sakra. Ty vole. První mise a takhle zkazit a doufám, že už půjde zvuk. Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Jdi s nějakou jinou cestou. Toho hlídače sejmej potichu, ať nevzbudíš pozornost. Co myslíš, že jsem předtím dělal, to bylo potichu. Stejně to nepomohlo. Protože zrovna tam museli jet zase hnusný policajti. Opatrň. No, už tam projeli zase policajti, tak snad už teď budu od nich klid. A Tommy Angelo se znova napřahuje a střílí. A je to home run, lidičky. Tak jo, rozmlátíme auto. Zdá se mi trochu moc citlivá myš. Opět nastavím cestu zpátky. Ho. Ještě přední, tak. Co zrcátko? A tak to nejde.
Chudák. Do motoru. Počkej, já ti upravím fasádu. Poškození už je dostatečné. Jednou ranou je okna. Tomu se říká úspěch. Mají dáme psí boudu, ne? Aspoň to vypadá jako psí bouda, hned se tam kouknem. Co jsem to udělal? To okno je nerozbitný, ne? A pěkně ohýbáme plechy, pěkně. Oh, to už jen tak nespravíš. Zrcátko jsme mohli tak. Dobrý. Máme jenom jeden molotův koktejl. Jo, do té garáže, že bych se měl kouknout. Pěkný, ale ještě nemůžu do ní nastoupit. Tak, tebe zničíme molotovým koktejlem v té garáži. Hehe. Dobrý. Hned to auto vypadá hezčejc. Klikáme jako o život, zničíme ti střechu. No jo, někdo tady střílí po mně. Vrátce do starého baru. Napřah. Hodit. Zapálit. Utíct. Hehehe. Možná to auto nebouchne, ale svůj účel jsem splnil. Hoho. Nastoupíme do šunky. Dáme couvačku a jedem. Jej. Takhle rychle neuteču teda. A jdeme zpátky do Salerio baru. A protože to bude nejspíš nudná cesta, tak udělám střih a uvidíme se u baru. Nerad ruším lidi, ale zdá se, že máme společnost. Nejen policajti, ale ještě za náma jede jiný červený auto. Což je velmi nebezpečné. A nevím, jestli ujedu, ale snad jo. Já bych zastavil a nechal si dát pokutu, ale tomu druhému červenému autu za mnou nevěřím. Jo, protože to nejsou policajti a po mě střílej. Blbý policajti! Vy si očividně děláte ze mě velkou srandu. Už tam dojdem po svých. To je někde v obtížnost nebo co, že to je tak těžký? Ach jo. Uteču, není to tak daleko. Dělej, Tony. Dělej, Pauli. Pauli, doufám, že neumřeš. To bys mě docela na krk, Pauli. Proč každá jednoduchá mise se musí takhle zhatit? Nechápu. Grr. Chr, prskni. To jsem si nemohl odpustit. Ale sakra.
Don Salieri mi určitě pomůže. Jo, nepamatuju si, že bych měl takový problémy v těch misích. A je vidět, že je bab. Nepak je Pauli. Sarilio bar. Doufám, že tam nebude zbav se policajtů. Pojď. Dobrý. Postih jsem misi. Fuj, to byla blbá. Co dál? Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráku. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morello teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Hurá. Tak. Ice Bolt. Tak jo, dostali jsme Boltovo auto. Jako jí hnusný. A ukončím tady misi a uvidíme se v další misi. A doufám, že vyšlo prodloužení časového limitu a že jste si to užili. Do další mise. Mějte se a smějte se. Zdar.